Dobrý den, vítejte v Šapitu. Ba ne, tentokrát nejste v Šapitu, tentokrát jste na slibovaným veletrhu hraček For Toys v Praze. Což je docela zajímavé a takové výjimečné. Pojďte se připojit a pojďte se podívat, jak to vypadá dneska v Praze. První den, je to první den veletrhu For Toys. Je tu dost živo, pojďte se podívat. Děje se tu spousta věcí. Pojďte na to. Dneska jsme na For Toys a čeká nás velká akce, velká událost. Losování o stavebnici Geomag. Tak pojďte se na to podívat, neboť to nebude jen tak. Ano, vítám vás v Šapitu. Nejsme v Šapitu, jsme na veletrhu For Toys. A máme tady už dost nabito, my jsme přijeli docela včas, tak to ještě pěkně šlo. Počkám, až se připojíte a potom vás pozvu k tomu slíbenému soutěžnímu. Ahoj Gabčo, vítám tě taky tady, tentokrát na veletrhu For Toys. A dáme se do toho. Jsme tady, já vlastně jsme ještě z dálky, abyste viděli celý ten stánek, o který tady dneska jde. A ahoj Domromilo, skvělý, vítám tě tady. Jsme tady na veletrhu For Toys a tamhle je stánek Geomagu, o který nám tady jde. Pojďme se na to podívat. Tak a k němu se za chvilku přiblížíme, ale ještě si chvilku počkám, třeba se ještě někdo připojí a bude nás tady víc. A když nás bude víc, tak to bude ještě víc prýmový. Ahoj Martino, vítám tě tady. Mám tady s sebou dneska i dvě kamarádky, který se sem dostavili. A jednu znáte a druhou možná taky znáte, ale jednu jste ještě nikdy v životě ve streamu neviděli. A to je tady Šárka Rumlová, která nás bude provázet dnešním streamem, jak to jenom půjde. Já to zatím samozřejmě vezmu takhle z kraje, samozřejmě jste jí mrknout, mají tady vystavenou tu stavebnici, o kterou se soutěží, je tady, zrovna tady jednu mají, tady mají i menší verze, tady mají potom pro nějakou dospěláckou, to taky vyzkoušíme, samozřejmě pojďte a připojte se, mrkněte se na to, jak to vypadá na veletrhu hraček For Toys a tady na tom stánku, kde budeme za chvilku soutěžit, losovat, už je konec soutěžu, budeme losovat jednu stavebnici, kterou vyhraje jedna z vás. Tak se na to jdeme podívat. Mají tady samozřejmě, můžeme si to i vyzkoušet, abychom o tom jenom nemluvili. Tady kamarádka Zuzana říkala, že je tohle stavebnice je mnohem zajímavější, než byla ta stavebnice, kterou jsme soutěžili, protože se nehejbe, má pěknou pevnou základnu a proto líp drží. Jestli si vzpomínáte na ten stream a na to, co jsme tam říkali s holkama, že není tak moc. Jo, pište, komentujte, ptejte se, jsem tady pro vás a řešíme samozřejmě vaše případné otázky. Koukejte, co a jak to hezky drží teďko, jo? Vidíte to? Moc by se mi hodila. A nevím co. Každopádně, tady s těma destičkama to skutečně pěkně drží a nemusí být ani všude. Teď jsem to na jednu vyndal. A jak to pěkně funguje pohromadě. Samozřejmě připojte se, pozvěte i ostatní, ať je nás tady víc. Bude to pak o to větší zábava. Sklidně to sdílejte, ať se sem podívá co nejvíc lidí. Koukám, tady je taková stavebnice. Losování bude za chvilku. Dívejte se a koukejte se letím se mnou. Tady je takový malý nějaký domeček. Tady je nějaký domeček a taky už drží pěkně pohromadě. Jak to má tu základnu, tak to pěkně drží. Ta stavebnice, no, měla si soutěžit Dobromilo, byla soutěž, ale není všednou konec. Je tady speciální sliva 30% pro příznivce a diváky na Šapitu. Tady je heslo Sapito na té stránce Magnet Hrou a budeš mít taky takovou krásnou stavebnici za přijatelnou, příjemnou cenu. Tak, zatím se tady podíváme se tady, co tady Šárka skládá se svou malou dcerou Veronikou. Říkám, Veronika, malá Veronika. A jak vám to jde? No, něco nám propadává, něco ne. No. Aha. Začala si sama. No, už nám to zase propadlo. Takže asi můžeme takhle. Proč pak nám to propadává? No, je to trošku od cviku. Je to trošku od cviku. Jasně, Dobromilo, není zač. A nesmí se, asi to chce vycentrovat, protože je to živý, tak je to, nemá to tu. A drží. A tady to je totiž pan Dan, můžeme se pana Dana, dobrý den.
Pan Dan je poprvé asi ve streamu, tak je z toho takový celý nesví, ale je to vrchní stavitel a konstruktor těch staveb, jo, a umí to moc dobře. Takže holky, tohle je první stavebnice, taková, řekl bych, asi pro malé děti. Nám se říct paní Renata. Paní Renata. Pozdravíme paní Renatu, to je paní Renata Vomáčková, obchodní zástupce a tady dobrý, tady je. Dobrý den. Já se tady chtěl zeptat tady za diváky, těm stavebnicím, pro jaký děti jsou určený a jestli máte nějaký věkový kategorie a podobně, tady ty stavebnice, tahle velikost stavebnici je určená pro? Tady ta stavebnice je určená pro děti od 3 let. Stavebnice obsahují tyčinky, kde vlastně magnety na konci každé té tyčinky obsahují kuličky. Kuličky nejsou magnetické a obsahují plastové výplně. Plastové výplně se vkládají mezi tyčinku a kuličku, tak jako vlastně tady na té stavbě, ta stavba je potom stabilnější. Mhm. To je já jsem to taky zjistil, že to drží líp než tu stavebnici, co jsme od vás dostali, protože má ty destičky, to skutečně hodně zpevňují. Koukám, že máte různé barvy těch tyčinek a dokáže to být pěkně veselé. Takže já teď vám děkuju a já se teď posunu asi už dovnitř. Jsem rád, že je nás tady už dobrých, pěkný počet. Samozřejmě lajkujte, sdílejte, pište, komentujte, je to náš společný stream a jaký si ho uděláme, takovej bude. Tady mají nějaký autíčka terénní, co to tady mají? Tady mají zase nějaký autíčka za nějaký rozumný ceny, což mi připadá velice přijatelné, takový pěkný autíčko za 85 Kč, vůbec tomu teda nerozumím. Ale jinak pište, komentujte, sdílejte, je to náš stream a jaký si ho uděláme, takový bude. Já jsem se tady přesunul už dovnitř, už jsme krásně vevnitř tady toho objektu, toho jejich stánku a my se tady mrkneme tady na tuhle krásnou pyramidu. Tady mají krásnou pyramidu, skoro hotovou, kterou stavil tady pan Dan. A já si to zkusím taky trošku postavit. Ahoj Petro, vítám tě taky u streamu v tomto neobvyklém čase. Tak jestli bychom to zkusme to nějak tady s tím pohnout, trošku to dostavit, tak se pojďte podívat, jak stavím pyramidu, ačkoliv jsem to v životě nedělal. Já to musím právě zkusit, jako to budou moje ruce, jo. Takže si vezmu nějaký tyčinky. Aha. Jsou to tyčinky takový, vevnitř je teda nějaký železo už přímo, nebo co tam je? To vypadá hodně bytelné. Tadyhle je na koncích, tady v těch koncích je magnet a prostřed si myslím, že je jenom plast. Aha, ale vypadá to tak hezky kovově. A takhle se z toho udělá, ono to takhle hezky magnetuje dohromady. A uděláme z toho takovýhle nějaký Včko, asi bych to viděl. A jak to krásně drží. Skutečně to drží hodně dobře. Pojďme blíž, ať z toho taky něco máte. Tak. Tady máme další, asi takhle? Ano. Takovýhle pyramidy. A tenhle sem. Aha. Vidíte na to, zkouším pyramidu a už jsem skoro na konci. Makal jsem na tom celou noc. A tady bude. Tady bude. Taky takhle. Kuličky. Teď kuličky, bez těch bychom se nepohnuli dál. Tak. Tak. A drží to skutečně hodně. Mně přijdou ty kuličky i nějaký silnější, než byly v tom oranžovém geomagu. To není možný, jsou prej všechny stejný. Tak to mám takový pocit, asi takový betelnější pocit tady mezi námi muži. Tak samozřejmě pište, komentujte, sdílejte, dejte se na co potřebujete. Tak, a už jsem skoro na vrcholu. Takhle. A teďkom přijde asi poslední Včko. A jak to krásně drží v té pyramidě, to je dobrý. A takhle bych to viděl. A zase kulička. Ano, na vrch kulička. A můžeme to potom ještě vymoudit. Tak, to je ona. Pyramida. Samozřejmě tady ještě můžeme vyzkoušet nějaký ty okýnka do toho. Tak. Tady mají takovýhle různý okýnka do toho se dají dát a pak je to ještě pestřejší a veselější. Můžete si s tím potom samozřejmě hrát až do aleluja. To jsou ty tyčky 5,7. Ano. Takže to můžete potom mít i z různých barev, když na to přijde. Určitě. A schválně, jestli to tam vložím. Jo, vypadá to dobře. Takhle třeba okýnko tam můžete dát. Takže
samozřejmě pište otázky, pokud nějaký máte, teď je ten správný čas zeptat se, na co potřebujete, nebo jsou tu hlavy na to pomazané a určené, nebude to žádný co asi, jak asi, ale řeknou vám všechno, co potřebujete vědět úplně nejlíp. Tak. Máme tady ještě třeba semka dáme jedno okýnko a takhle by se dalo stavět dlouho, dlouho. A tady, když se podíváte trošku níž, tady jsou ty připravené soutěžní otázky a odpovědi, správný vylosované, no, jak to říct, to jsou ty lidi, co napsali správné odpovědi na ty soutěžní otázky. Takže já vám zatím děkuju a my jdeme dál. Protože soutěž si necháme až na konec. Teďkon se posouváme k další novince. Je to novinka, paní Petra říká, že je to novinka, to je paní Petra, dobrý den. A mrkneme se tady na tu stavě, zase nám to, už nám to netestuje Veronika, ale testuje nám Anička. To Anička. A Anička jde na to z gruntu, už tady čapla nějaký dvě kostičky. Ano, to je ta správná mediální autorka, tam nám to udělala tady show pořádně sama. A to jsou nějaký kostičky, které se vyznačují tím, že jsou kovový. Ne, jsou kovový? Jsou plastový. Jsou plastový, ale vevnitř je magnet, já vám takhle ukážu, který se tam furt převaluje. Točí se točí a tím pádem to bude vždycky krásně držet pohromadě, což je jakási technologická výhoda a posun, což dřív neměli, ale už to mají. Samozřejmě, pokud tomu máte nějaké otázky, tak samozřejmě ptejte, jsem tady pro vás a jak jsem řekl, asi jste z toho konsternovaný, já taky, ale klidně se můžete zapojit. Takhle z toho, mně se jí třeba líbí tahle žirafa a ta žirafa totiž může mít na sobě ještě takovou parádu. Takhle je žirafa, jo. Číhejte žirafa, ale to není všechno. Ta žirafa může mít na sobě klidně i takovýhle doplňky, které jsou zadu magnetický a tím pádem to krásně jo, bude za chvilku držet, až se magnet posune. A takových parádíček tady mají hodně, jak jsme si všimli už dřív, takový jednorožec, to je prostě favorit téhle sezóny. A takhle tam potom krásně drží, například tady. Tak to je asi těm kostkám všechno, určitě se z toho dají stavět různý věci. To je asi pro ty nejmenší, ale potom tady máme ještě jednu věc, než budeme soutěžit o ty losovat. A to je tady tahle úžasná koule. Jdeme se na to podívat. Není to zdravé pro malé děti, když je vše ve všem magnet? Je to zdravý pro děti, když je v tom magnet. Musíte ale být, čemu to je? Je to určitě zdravé pro děti, když je v tom magnet. Magnet, že magnet neškodí. Neškodí, magnet nedělá nic, co by mělo nějak vadit. Takže Vicky Dalová mají i nějaké plechové destičky, čtverečky, trojúhelníčky, které k sobě magnetizují bez kuliček a tyček. Malá si s ničím takovým hraje, ráda v, bohužel dál už to nevidím. Takže ty destičky, co jsem tady ukazoval, jsou takovýhle placky a ty se dají dávat na tyhle kostky. Ano, tak. Tak, to je asi tak, jo, to jsou takovýhle destičky a ty potom A tam ty trouhelníčky, ty jsou asi jenom plastový, si myslím. Tak ano, ty jsou jenom plastový, nejsou magnetické. No, protože Tam zacvakávají. No, protože ten magnet je v těch tyčkách a v těch kuličkách a to úplně stačí. Takže, jak jste slyšeli, je to zdravé, je to bezpečné. Pak tu byl ještě takový oblíbený dotaz minule na to, co to, když to dítě spolkne kuličku, jo. Já vám to ukážu, jak jsem to pochopil já s těma kuličkama, je to strašně napínavý, tak vám to budu vyprávět, jo. Ty kuličky totiž v sobě nemají magnet, jo. Mají i nějaké ploché desičky, čtverečky, tak. Ty kuličky totiž v sobě nemají magnet a proto to dítě, když tu kuličku teda jo, jako spolkne, jo, jako schutí spolkne jednu kuličku, no tak zase to projde trávicím traktem a zase vypadne ven. Ale kdyby ty kuličky magnetovaly, jako to mají jiný výrobci, tak ty kuličky se budou přitahovat a vznikne ta rotika, vznikne problém. Ale to tady není, tady to mají vymyšlený moc dobře, že to jsou prostě železní kuličky, bezpečné velikosti a tvaru, že prej to ještě nějak certifikovaný. Paní Renata nám tomu třeba ještě potom něco řekne k té bezpečnosti. Jistě vás to zajímá, ptejte se, teď je ten správný čas, budete mluvit přímo s odborníky, kteří na to mají nejvyšší kvalifikaci.
Tak děkuju a my se podíváme tady na tuhle úžasnou kouli, která je taky taková jakože novinka asi. To už není novinkou, to byla novinka před pár lety. To byla novinka před lety. Takže nejdřív si máte takovouhle kouli a na tu potom naflákáte tady ty prvky a z toho uděláte takovouhle plastovou základnu, takovouhle. A do toho pak cvakáte všelijaký různý dílečky a z toho tvoříte, z té základny, můžete jak rozdělat, asi takhle. Aha, takhle, to je takovouhle modrá. Tak, a z té základny potom tvoříte všelijaký stvoření tvarů a velikostí podle vašich představ a přání. A tam potom jsou ukázky, vy je nevidíte, vidíte teď. Tam na té stěně jsou různý krasavci, pak se na ně ještě podíváme. Tak to je tomuhle asi, no ještě není všechno, ještě zkusíme něco na to fláknout. Máme takovou pěknou základnu hotovou, paní Petra tady připravila, takže jsem se s tím nemusel dělat, což je skvělé. A co na to tak jako dáme? Já nevím, tohle z toho? Počkat. Toto tam musíme dát a to bude držet do toho, to se zacvakne do toho. Aha. A dál? Ne. Jenom... Protože tady to jsou ty vnitřky, já furt bude ten základ, už je hotový. My už dáme parádu. No a třeba. Jak, jinak ptejte se, komentujte, co vás ještě zajímá, protože teď je ten správný čas. Jste tady s těma nejlepšíma z oboru. Samozřejmě. Je úžasné, že se lidi umí pochválit. Tak. Jo, něco z toho můžete skládat, ale tím vás asi zdržovat nebudu, protože samozřejmě nemám vůbec nějakou představu, co by tak z toho mohlo být, ale můžete si přijít. Neboť ta fan, nebyste na to měli čas a chuť, můžete si z toho postavit, co budete si přát, tady nějaký pingvín, tučňák na mě kouká, no, nějaký dino, nebo co to je, robot, nějaký proteon, ale koukejte tady, čijte na to, jo. A takže těch nápadů je hodně, ale já vás tím teď zdržovat nebudu. My se pomalu přesuneme už k tomu, proč jste tady. Dobrý den. My se pomalu tady přesuneme. Tady probíhá nějaké jednání. Dobrý den. My se přesuneme k tomu losování. Nakonec vám řeknu, jak to bylo s tím, se soutěžníma otázkama. Dopadlo to tak, že přišlo celkem hodně odpovědí, ale například Radka, víte jaká Radka, byla líná a nenapsala číslo velikosti tyčky přesně na centimetry a milimetry, především milimetry, a zaokrouhlila to na celé centimetry, takže nebyla do soutěže přijata, neboť správná odpověď na délku tyčky byla 5,7 cm. Tak, jinak jste odpověděli všechny správně, já ty odpovědi v hlavě nemám, ale klidně vám je potom napíšu. Ukážu vám teď ty soutěžní správné odpovědi. Jsou 4. Gabča Petáková, ta se i poctivě dírá, dívá. Šárka Rumlová, ta je přímo i fyzicky přítomna. Barbora Cestrová, která asi někde nakupuje. Tady. A Joina, stála faninka Šapita. Joinu jsem tady ještě neviděl, tak doufám, že se tu připojí nějak do diskuze. Bude to jenom o to příjemnější. Tak, dáme se do losování, který provedu nakonec já. Uvažoval jsem o Šárce, ale jakož i v soutěži. Tak to by dobrý nebylo. Paní Renata říkala, že losovat jakože to nepotřebuje. Že skromností sobě vlastní. Tak to provedu já poctivě, jakožto pan principál a takový tvůrce tady toho představení. Tak se na to jdem podívat. Takže stáčím to sem. Tady je ta kouzelná buřinka a dáme se do toho. Takže Gabčo, jdeš do klobouku. Šárka, ta je někde kouzálí. Šárku, jdeme losovat. No jasně, jdeme na to. Zvu Šárku, aby se stala přísedící k losování. Tak, Šárka už je tady vedle mě. Není tam vidět až teď, přijela až z Plzně, aby na vám se mohla zamávat. No, lístky jsou v klobouku a přichází velká chvíle, na kterou se všichni těšíte, především Šárka, co je teda nejblíž, samozřejmě se těšíte všichni, a to, že trochu zmáčknu, aby to bylo napínavější, nevím o tom nic a slavnostně vybírám, chvilka napětí,
nikdo neví, co by tam... já už to vím. Já, Radka už, taky už to víme. A je to osoba. Je to osoba, která pro Šapito hodně toho udělala. A všichni ji znáte. A je to, hádejte, kdo by to tak jenom mohl být, je to osoba, která tu asi dneska ve streamu není, protože se ještě nepřihlásila. A je to... Joina! Joina! Gratulujeme! Takže, já samozřejmě... asi tu skutečně Joina dneska není, protože vůbec nepíše. Tímto vám samozřejmě, já to považuji tento stream za ukončený. Všem vám samozřejmě gratuluju, že jste se zúčastnili. Máte tu slevu na tyhle věci krásné, co vidíte okolo mě. A to je asi teď všechno. Určitě se ještě připojím z jiných streamů. A tak. Ahoj.